Na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 25 minut. Stanice Choceň. Osobní vlak číslo 15.041 společnosti České dráhy ze směru Vysoké východní město pravidelně. Nádraží, který dále pokračuje ve směru Barnohlavní nádraží, přijíždí k prvnímu nástupišti na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Číslo 50-25 společnosti České dráhy ve směru Česká Čebová, pravidelný odjezd 9 hodin 32 minuty.
stanice Choceň. Osobní vlak číslo 15007 společnosti České dráhy ze směru Britomyšl. Pravidelný příjezd 10 hodin 20. Yeah.